Zpěvák, skladatel, kytarista. Víceméně. Víceméně kapely Mordor's Gang. Mm-hmm. Je tam ještě něco jiného, třeba čím si prošel za svou historii, o čem by si jenom řekl nějakou zmínku? Já myslím, že podstatná část mého života byla kapela Požár Mlýna, kde prostě jsme objeli celý 90. leta. 90. leta byly skvělý, samozřejmě dneska je člověk jinde. Ale mně se to líbilo, to prostě se nedá odbourat, to je minulost, kterou člověk neodpáře. Prostě. Petr Hrabák je člověk, který dělá muziku už hodně dlouho. Já bych si tipnul, že to bude třeba čtvrtstoletí. Čtvrtstoletí to je rozhodně. No, ale každopádně i to, jak Petr vypadá a jak hraje na kytaru, jak zpívá, tak vypovídá o tom, že hraje v nějakým hrozně zajímavý styl, specifický. Myslíš rock'n'roll? Nebo rockabilly? No já si myslím. To jsou starý styly. Ale oni jsou zároveň mladý, protože si myslím, že spousta lidí dneska se chce vracet prostě ke kořenům. Já jsem to dělal taky tak, protože prostě leta punkový muziky a metalový muziky mě to bavilo, ale nakonec se vlastně člověk dostane k tomu, že se chce dostat k tomu, kde to vzniklo, co byl základ. A myslím si, že základ veškerý rockový muziky je prostě někde mezi Elvisem a Johnny Cashem. No tak to je tam někde v těch 50. letech, 54. 55. rok. Takhle to vidím. Že to trvá 25 let, než člověk stejně skončí na Cashovi. Myslím si, že je to obecný vývoj skoro každého muzikanta. Tak se mám na co těšit. Odej si to a já myslím, že to bude prdel. Tak a aby jsme vaši kapelu Mordor's Gang lépe poznali, tak jsme ji navštívili. Dneska jsme zavítali do zkušebny kapely. Mordor's Gang, ahoj! Tyhle klapy, akci, ne, tak řekněte čau. Takže, já jsem Petr Hrabák, hraju na kytaru a zpívám, skládám texty a muziku tady té kapele. Já jsem Lukáš Tričler a řežu do bubnů a trošku občas zpívám. Já jsem Martin Pok, hraju na kontrabas a zpívám. A dohromady jsme Mordor's Gang. No, Mordor's Gang hraje rockabilly, začínali jsme klasickým rockabilly, dneska jsme se trochu posunuli, hrajeme spíš takový punkový rockabilly, psychobilly a punk, který mu se říká kovpunk. V podstatě je to zrychlená verze country a rock'n'rollu amerického. No, začali jsme někdy kolem roku 2001 po různých obměnách a personálních a hudebně stylových, takže se to ustálilo do tady tohohle z toho tvaru, ve kterém máte možnost nás vidět a slyšet na pódiích v České republice. Když budete chtít. Když budete chtít, samozřejmě. Tak. Jezdíme po celé republice i v zahraničí, koncerty. Každý večer jsem pokorně zpět. Aktuálního chceme na tu novou desku, kterou jsme představili, chceme teďka točit videoklip, no, konkrétně na písničku Saint Elvis Hospital, nebo Hospital, teď nevím. Je to písnička o tom, prostě, že v Americe údajně je nemocnice, která se jmenuje Saint Elvis, a tam uzdraví úplně každýho, pokud má na sobě supermanský oblek. Bude to náročný, protože musíme mít spousty kostýmů, spousty svalovců a spousty talentů. Samozřejmě. Sestřiček a supermanů a hellboyů a takovýchhle postav. To nebudeme prozrazovat. Momentálně teda bukujeme komplet tenhle ten rok koncerty, takže se nám naskytlo v hraní na pár dobrých koncertech. Konečně se ozývá nějaký festivaly, který za to stojí, třeba Colorus of Ostrava, což podle mě je docela bomba, si zahrá na takovýmhle festiáku.
kromě našich tradičních akcí, které pořádáme, jako prostě rockabilly Rumble v Říčanech nebo v Řevnicích a nepořádáme. No, pořádají ho naši kamarádi. Tak teďka v Plzni nejlepší koncert asi teda, který z tohohle jara bych vypíchnul, tak je hraní s Pinstripes, s německou rockabilly kapelou a ze Slepy s našima kamarádama. Pojedeme s nima turné 3 koncertů Praha, Plzeň, Chulmec nad Cidlinou. A myslím si, že to bude akce, kde opravdu lidi uslyší rockabilly tak, jak má znít. Prostě. V té autentické formě. Takže vzhledem k tomu, že my jsme v podstatě klubová kapela, tak bychom chtěli vyzvat lidi, aby chodili na muziku víc do klubů, protože si myslím, že především v klubech se hraje zajímavá muzika, originální. A tím způsobem se podpoří spousta kapel, který v podstatě dneska živoří. A když lidi začnou chodit, tak začnou být i nějaký peníze na provoz takovýhle kapel, protože to není jednoduchá záležitost a nikdo nechce být nějaký masochista, aby doplácel na to, co dělá třeba i dobře. Tak na viděnou na koncertě. Přijďte na náš koncert. Čau. Čau. Tak a teď nám tady právě za zády běží klip kapely The Pinstripes, která se objeví teda v Lampě toho 11. Jo, pořádáme v Lampě rockabilly koncert 3 kapel. 2 z toho jsou vyloženě rockabilly kapely tradičního žánru. Jedna z nich je Sled Dash z Prahy, naši kamarádi dlouholetí. A druhá jsou německá kapela The Pinstripes, který tady hráli už asi 2x na našich festivalech, rockabilly festivalech, který pořádáme po Čechách různě. A bude se to pořádat 11. dubna v divadle pod Lampou. Myslím si, že to bude festival veselý muziky. Tak rockabilly jako styl, tak já když přijdu na koncert, vidím tam pokerovaný chlapy, jak tam skáčou po pódiu, tak bych to zařadil někam do nějakého undergroundu, co se točí kolem toho punku. Jak to je ve skutečnosti? Člověče, já si nemyslím underground, to není to správné slovo. Je to muzika, která má svý publikum, je to hodně svébytná záležitost. Taková komunitní, jo. Musí si k tomu člověk najít cestu, rozhodně. Ale když ji najde, tak si myslím, že potom už jako ji neopustí, že to je prostě srdcovka, jako každý jiný styl, prostě doom metal, nebo já nevím, prostě grindcore, nebo takovýhle věci. Prostě je to svý a hodně to patří k motorkám, k americkým autům, prostě těmhle těm věcem, lidi, kteří mají rádi americkou kulturu. Prostě je to americká muzika. Takže je to jako droga vlastně. Jednou začneš a už nepřestaneš. Já si myslím, že nepřestaneš. No tak já se těším, až začnu být závislý, protože to vypadá docela zajímavě. Ještě bude o 20 let víc, než ještě teď. Tak to takže je to jenom jako pro starý, jako zkušený mazáky, jo? Ne, pro starý. Říkám, je to cesta, no. No a abysme teda ještě taky se vrátili k tvojí kapele Mordor's Gang. Vy jste natočili videoklip, jak je to dlouho? Před 4 rokama jsme točili klip pro desku Rockabilly Radio Last Weekend. Aha. A tohle to je výsledek. Koukám gilotina tady. Tu jsem stavil já. Moje kosti spálí, ten popel řekou nechte plout. Tam někde mi ho tavé dáli, tvůj popel mohu obejmout. Řeka je poštou mrtvých duší, řehy jsou stěny hřbitovní. Bohužel málo kdo z nás tuší, co bude, až se rozední. Ať se to zdá, či nezdá, milé, já chtěl bys velkou řekou žít. A toto přání pošetilé, teď mohu sobě vyplnit. Na popel moje kosti spálí, ten popel řekou nechte plout. Tam někde mi ho tavé dáli, tvůj popel mohu obejmout.
se nesí tokem vodním. Pod mosty podél nábřeží, rozmetán čakným šroubem lodním. Do sedu tvého náručí, do sedu tvého náručí, do sedu tvého náručí. Já chtěl vždycky s velkou řekou žít. No já se přiznám, že ten klip jsem viděl hned několikrát, když jsem na něj přišel. Úžasný. Já si myslím, že to je skvělá práce, ale zaujal mě tadyhle ten střih. Ještě si to vrátíme, protože tohle je opravdu zajímavý. Stopněme si to tam v tom momentu, kdy ta kytara se potápí. Tak, prosím tě, řekni mi. To jste fakt jako tu kytaru utopili, jo? Ne, jako svoji kytaru bych fakt neutopil, to byla atrapa, ale člověk, který tam je, tak je to opravdovej, jo, jak se jim říká. Potapěč. Ne. Otužilec, ano, otužilec. Otužilec. To je otužilec, který má v ruce 20-kilovou kovadlinu, aby se nevynořoval. Leží na dně. A já mu podávám svoji kytaru, pak je střih a je tam atrapa kytary. Tu vše atrapa samozřejmě je vidět, že tam nejsou struny. A ten Láďa Kožíšek tu kytaru pěkně potápí. To je normálně na boleváku, že jo? Je to samozřejmě bolevák. Je to ze mě všude, yes. A tady už teda koukám... No to už je. Tak Pejťo, já ti moc děkuju. Jsi přijal naše pozvání, šel jsi vlastně do neznáma, protože tohle je první díl, prožil jsi to největší peklo, jaký jsi mohl, se všema těma přípravama, které trvaly, myslím, 4 hodiny. Dobrodružství je můj život. Já děkuju za pozvání do Pilsner Music magazínu a doufám, že přijete na náš koncert 11. dubna na Pinstripes, Slapdash a Murder's Gang. Rozhodně se tam uvidíme i z Pilsner Music a uděláme jako reportáž. Takže čau, mějte se. Čau, es.